Dobrý den, vážení diváci, zdravím vás z Nolmukranu, což je přístav na Rujáně, odkud vyrážím na jednodenní výlet. Jedeme lodí do Trelleborku a pak vlakem do Kodaně. Nevím, co vám přinesu z Kodaně a z kodaňského MHDčka, ale co vím jistě, že dneska je i cesta cílem. Vítejte při sledování. Je krásných 6:45 ráno, takže máme ještě 1 hodinu a čtvrt do odjezdu. Já vám jenom tady chci ukázat, tohle je prostor, odkud odjíždějí auta, která chtějí jet do Dánska nebo Švédska, tak ty musí tudy a my jako chodci jdeme jinudy, o zastávku autobusu dál. Než se dostaneme k lodi, tak si ještě tady procházíme plochu, kde jsou odstavené různé bývalé vozy Deutsche Bahnu. Již brzy na vaší R23. No odkud myslíte, že to Arriva a RegioJet kupujou? Buď odsaď nebo z Lipska. Kolejiště u přístavu má obvod okolo 9 kilometrů. Součástí jsou 3 zastávky, několik překladišť a dokonce i terminál se širokým ruským rozchodem. Teď se nacházíme tady v mostu přes kolejiště, který vede přímo do odbavovací haly. Tady za mnou už je ta naše loď, se kterou jedem. Sami si můžete všimnout, že k ní vedou koleje. Donedávna zde ještě jezdily i nákladní vlaky přes moře a ve vzdálenější minulosti jezdily i osobní vlaky. Takhle, co vám chci ukázat na druhé straně, jsou odstavený CityJety pro ÖBB původně a tam je ještě zastávka pro vlak. A pravidelně, snad jednou denně, sem jezdí vlak z Bergenu, co je zajímavý, chová se jako regionální podle jízdního řádu. Deutschland Ticket tam neplatí, jediný, co tady platí, je jízdenka na loď. Tuto linku, Sassnitz-Trelleborg, zajišťuje společnost FRS Baltic. V sezóně jezdí 2krát denně. Počas plavby je k dispozici malý obchod nebo bufet. My jsme tam za 3 kávy nechali 11 euro. K dispozici je i Wi-Fi, ta ale stejně jako mobilní signál na širém moři nefunguje. Na lodi je pak k nalezení třeba i dětský koutek, dá se tady posedět, něco pohrát a sklídnout film. Dle jízdního řádu trvá cesta 2 hodiny 25 minut. Za jednu cestu v economy class jsme zaplatili 35 eur. V Trelleborku je údajně kvůli bezpečnosti povinné na 250 metrů použít autobus. Tak teď už jsme v Trelleborku, cesta lodí byla příjemná, co se hodí dodat, tak ze Sassnitzu jsme odjeli o 15 minut dřív, než bylo v jízdním řádu, ale na jízdence bylo varování, že 30 minut předem se zavírá gate. No, dojeli jsme sem krásně, že jsme stihli vlak v 10:40, teď kolem něj jdem. Je hezký, že to je jednolitý, je to skoro celou dobu jenom jedna barva. Ale přijde mi to hnusný, nezlobte se na mě. A koupili jsme si jízdenky v automatu, skvěle jednoduchý, pochopitelný i ve švédštině. A jdeme. Stálo to 165 jejich korun. Tady vidíte, kolik to je českých přibližně. Teď jsme v Malmö, ve stanici Malmö-Hyllie, nebo nějak tak, sorry, neumím švédsky. Tady přestupujeme a během pár minut nám jede vlak do Kodaně. Viděli jsme tady, jak vypadají úkony dopravce před odjezdem, jak jste sami viděli. Docela zajímavý.
Zaujaly mě tady jejich místní návěstidla. Jsme na nástupišti a v půlce nástupiště je tady návěstidlo, na kterém bliká zelená a jsou k tomu dvě bílé světla. A vzadu za mnou, možná to není vidět, ale tam je návěstidlo, který svítí červeně, takže že by tohle byl nějaký ekvivalent k naší výstraze na krátko, čili žlutý a bílý, jak nevím. V opačném směru, kde je tam taky na stůj, tak je tady taky tenhle trpaslík a ten má červenou a dvě bílý. Teď už jsme dorazili na kodaňské hlavní nádraží. Co nás překvapuje, jsou všudy přítomné igelitky u sedaček. Asi, aby lidi si prostě odpadky vyhodili do igelitky a s tím odešli. Zajímavý, aspoň máme suvenýry. První dojmy z kodaňského metra. Je to úžasné. Něco neskutečného. Já jsem si záměrně o tom nic nezjišťoval. Očividně je to autonomní. Ten výhled vpředu je naprosto boží a ani o to nebyla žádná rvačka. Teď jsme jeli M3, což je okružní linka. A jdeme někam dál, jako chtěli jsme po památkách, ale ten výhled je boží. Teď se nacházíme ve vestibulu stanice metra Kongens-Nytorv, která je zajímavá v tom, že se tady setkávají jejich všechny 4 trasy metra, ale 2 a 2 mají vždycky společný tubusy, takže to jsou jako 2 samostatné stanice a ne 4, jak by člověk čekal třeba z Berlína. Využili jsme i místní S-Bahn, který zaujal tichými oddíly. A nepřekvapivě spoustou míst pro kola. Co mě zaujalo, jsou tady rychlostníky, který vypadají jak na silnici. Ještě k tomu tam píšou jako ty jednotky rychlosti. U nás to je jenom černý text na bílém obdélníku. Jako jezdit po městě, jako je Kodaň na sdíleném kole, to je skutečně zážitek. Jelo se krásně, absolutně po rovině. Teď jsme přejeli most. Jak můžete slyšet, tak cinká. Spadly tady závory za náma. Tak most je posouvací. Tady totiž to pak rozdvojuje, takže tam je prostor, kam ta část mostu zajede. A jak vidíte, už se tady vytvořila obrovská kolona dalších cyklistů. Teď jsme dojeli na tuhle krásnou lávkou s těmadle zaoblenejma výběžkama a tady za mnou je Dánská královská knihovna, tady dál vede kanál, tam už jsme taky byli a tam mají dánskou operu. Teď jsme dojeli do prostředka industriální zóny a tady za mnou je spalovna, která je zároveň i lyžařským střediskem. Tam za mnou na povrchu ty spalovny je sjezdovka dlouhá 450 metrů. Je to blbě vidět, ale je tam i vlek nahoře. Na výšce mám za sebou pár hodin lezení
a tuhle horolezeckou stěnu, tak tu bych si teda jako hodně chtěl zkusit. Znáte také ten pocit, když přijedete na hlavní nádraží a nemáte kde zaparkovat svoje kolo? Já ho doposud neznal. A tentokrát jsme si připlatili 40 korun za první třídu. K tomu patří i to, že můžeme do nádražního salonku, kde je třeba káva zdarma, ovoce zdarma, nebo sušenka. Máme, došli. Tak prej došli. Vybrali jsme si dobrý den k naší cestě. On tady dneska hrál ostravský baník z Kodaní a probíhá teď tady nějaký policejní zásah. Policajti tady pobíhají, furt tady z něj nějaký houkačky. Schovej si svoji kabinu dovnitř. Vrátili jsme se do Malmö a všimli jsme si, že tady na nástupišti, kam přijíždějí vlaky z Dánska, tak tady je plot asi pro případ nějaký hraniční kontroly. V Malmö se nachází asi 3 kilometry dlouhá tramvajová trať v parku. Jedná se o jedinou připomínku tehdejší tramvajové sítě. Malmö je velké jako Brno a veškerou dopravu zde zajišťují jen vlaky a autobusy. Tak tady v Malmö mají taky hodně kanálů a mostů. Tenhle lanový most je pro změnu otočnej, že se takhle otáčí podle toho majáku. Z něj to je řízený, nebo je tady jenom pro okrasu, těžko říct. Taky jsou tady závory, aby byl zastavený provoz, když se s tím mostem zrovna hejbe. Hlavní nádraží v Malmö je docela velký. Tady je jeden vstup a tamhle vzadu to pokračuje dál. Je tady asi 12 kolejí a 4 jsou v podzemí. Tak teď jsme se od průvodčí dozvěděli, že tady nemáme nárok na studentskou slevu. Když jsme to kupovali, tak tam bylo napsaný Student ID Card, což za mě ISIC je, nevadí. Zkontrolovali nás už za tu dobu 4 průvodčí, kterým to nevadilo. Ale tak dobrý vědět, a teď to víte i vy, že ne, český ISIC vám fakt nic neřeší. Když už jsme ve Švédsku, tak jsme nemohli vynechat tradiční jejich kuchyni, a tak jsme zašli do IKEA. IKEA se nachází na okraji Malmö. Z ní jsme pak jeli rovnou do Trelleborgu. Pro cestu zpět jsme se rozhodli vyzkoušet business class. Ta stála 50 €. Nejprve jsme prošli tou nejlevnější třídou a pak vystoupali po schodech do naší části. Během cesty nám byla k dispozici stevartka. Mohli jsme tu neomezeně konzumovat horké a nealkoholické nápoje. Dostali jsme zde i welcome snack. Chtěl jsem vyzkoušet jejich polévku, ale bohužel zrovna v ten den měli nějakou závadu v kuchyni. Dear guests, welcome on board the Skåne jet. We will now show you some safety instructions.
May we have your attention, please? In front of you or nearby, you will find our safety car. It shows all... A když jsme se blížili k Rujáně, naskytly se nám výhledy na Kaparkonu, Jasmund, Křídové útesy a samotné město Sassnitz. Tak je to tady, po několika hodinách jsme zpátky v Mukranu. Já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že jste se ode mě dozvěděli něco zajímavého o švédských a dánských drahách, nebo snad o cestování z FRS Baltic. A přeju vám dobrou noc. Mějte se, ahoj!